se vám z místa, kde byl právě vynalezen čudlík času. Mám ho zmáčknout? Ano, ano, ano! Tak já ho zmáčknu. 3, 2, 1! Oh, kde to jsem? A co to mám na sobě? Můžu se vás na něco prosím zeptat? Ano. V jakém jsem roce? 256. Děkuji, tady máte suvenýr. Tady omlouvám se, pošty mi nikdy nešly. 956. Ano, tady máte suvenýr. Tady ho máte. Vy jste ho zapomněla, madame? To nevadí, mě stačí, že jsem potkala vás. Děkuji. Tak krásnou a zpanilou slečnu. Naschledanou. Naschledanou. 956? 956, OK. Tak, to vládu, nevím, vygooglím si to. Jo, není tu Wi-Fi. Hej, vy tam vzadu, nemáte free Wi-Fi, nebo aspoň Wi-Fi? Neutíkejte, já nejsem divná. A vy tam nemáte Wi-Fi, ani free? Ale no tak. Že mám data. Se zaprém. Víš, to by bylo zaprémní na to vládu. Takže. Jo. Boleslav první. Super, panovní. Sice zavrál, že si ho bratra, ale to vůbec nevadí. Proč taky, že? Jo, a právě mi blesklo v mozkočidlo. Máme. Právě teď a tady, v tomto roce, 1956, nový, první český Evropan a druhý český biskup. Máme konce jako oči i jeho fotku. Prostě neuvěřitelný, jak tady to prostě letí. Víte? Tak, to byla jeho skvělá právě narozená fotka. No. A já většinou nosím vám 3 až 2 figurky jeho v kapse, ale tak kapsy žádný nemám, no. Kablet taky není. Právě mi napad, úplně nejlepší nápad, co mě kdy mohl napadnout. Je tu se mnou i cestovní čudlík času. Musíme ho zmáčknout, aby jsme se přinesli do doby, kdy svatému Vojtěchovi bylo krásný 20 let. Tak, nevím, zda jsme tu správně, ale tak snad tu bude, no. Omlouvám se, madam. Není třeba. Můžu se zeptat, jak se jmenujete? Ano, jmenuji se Vojtěch Adalbert. Co pak? Myslíte, že jste nejsem v pořádku? Ne, nejsem, to nevadí. Ale můžu se zeptat, můžu se vás zeptat na pár otázek? Samozřejmě. Jak se jmenovali vaši rodiče? Slavník a Střezislava. Krásná jména. Pak mě to dojímá. Víte, já jsem studentka na základní škole Praha Vinoř. Vy jste z vyššího šlechtického roudu, protože ty nižší nechodí do školy. Nebudete mi to věřit, Vojtěchu, jestli vám tak smím říkat, já jsem z budoucnosti. Oh, z budoucnosti? To je nějaký šprým? Ne, ne, věřte mi to, existuje takový čudlík, který vynaleznou v 21. století. Takže vy jste z 21. století? Ano. Zajímavé. Já vím. Víte, my se o vás právě učíme a já jsem dostala úkol natočit o vás reportáž. To je čest pro mě. O mě a reportáž. Vy se o mě učíte? Ano. Zjistili jsme v našem 21. století již i dříve, že se o vás budeme učit jako o svatém Vojtěchovi. Svatém? Opravdu? Svatém. Víte, zemřete.
Polsku. To všichni zemřeme. To je dost možný. Četl jsem to v knize. Jo, já vám ukážu knihu, o kterou se vlastně jako učíme. A vy mám to, co to máte za divné písmo? Ne. Tomu se říká, ale už nevím jak. Dávám pozor. Tak. Vidíte, možná to neuvidíte, ale... Jo, 15. A učíte se i písmo v mé knize? Ne, neučíme, bohužel. Ale něco vám řeknu. Ano. Stanete se rádcem východořímské říše Oty třetího, který vládne. Já a rádcem? Vždyť jsem tak mladý a neskušený. Jestli mnoho moudřejších lidí na této zemi. Ne, ale ještě předtím. Nemáte teďkon nějaké otázky nebo nějaké komentáře? Chtěl bych něco říct k našemu Boleslavovi druhému. Boleslav druhý? Ano. Vážně je to druhý? Ano, druhý. Boleslav druhý. Já toho Google nesnaším. Jsem v pořádku. Dobré. Víte, já jsem natáčela tu reportáž. A... Reportáž? Co je to reportáž? Reportáž. Ano, že. A to je takové... Video? Video říká. O hejbající se obrázky. Aha. A takže to... něco jako živé ilustrace. Ano, živé ilustrace. Zajímavé. No, a já jsem právě řekla takovou blbost. To mě tam učitelka moc nepochválí. Ne taky. Ale nemáte teda slov k tomu, ano. Našemu Boleslavovi. Sice přijal křesťanství, ale to, že dovoluje mít víc manželek, to, že normálně se může vraždit a naschvál si dělají tím, že se navzájem zabíjí, to je tak nekřesťanské, víte. Furt mu melu do tého hlavy, že to on se nemá. Musíme s ním přestat. Ale on ne, že jsem jen pouhý blázen, co... Neví, co vlastně chce a jenom chce zničit krále. Je to hrozné. Jak jsem už říkala předtím, jak jsem s vámi mluvila, že se stanete tím rádcem Oty třetího. Ano. Vy odejdete ze země. Ano. A stanete se tím rádcem. Ano. Ale pak se musíte taky vrátit. Proč? Protože už o to druhý nebude. Teda, co to zase melu? Já jsem vážně tak strašná. To je strašný. Tak. Boleslav druhý už nebude. A vy půjdete na misi. A kam? Do Polska. A zemřu jako misionář? Ano, zemřete jako misionář. Vím, že to je pro vás velké překvapení. Bylo to mé přání. A chci se zeptat, co můj rod? Slavníkos. Váš rod. Boleslav druhý ho vyvraždí. Opravdu? Můj rod? Musím... Změnit dějiny, musím... Ne, nechte to tak. Prosím. Jak myslíte? Abyste nemusel se učit další věci, chápu to. Taky jsem se ze začátku nechtěl učit. Vidíte. Jenže chcete vidět, jak můžete? Jako misionář. Ale jakou smrtí? Ano. Mučednickou. Klidně za své křesťanství budu mučen. Ale hlavně, že ho budu roznášet dál. To bylo skvělé řečeno. Děkuji. Ne, ještě zůstaňte. Ještě vám chci říct, že vaše ostatky kostí. Ano. Mé kosti? Myslíte mé kosti? Ano, vaše to kosti. To mám v těle? Ano. Budou cenné relikvie a budou vystaveny v chrámu svatého Víta, který vystavíme v Praze. Opravdu? To je čest. Mé kosti budou slavné. A já tež. Jsem na sebe hrdý. Musím se jít za to pomodlit do kostela. Pomodlte. To byl on! To byl on, to byl on, to byl on. Juhu! A konečně se musíme vrátit do mé přítomnosti 21. století. Už se tam strašně těším.
Zde je náš čudlík. Oh, ono to má nastavení. Šaty nechat nebo rušit. No, jsou to fešandy, takže nechat. Jo. A 10. 3, 2, 1. A už jsem zase tady. No. To učebnice jsem si mohla nechat jako podepsat, no, tak to nevadí. Ale kdybych si ji nechala podepsat, každý by ji chtěl, tak teď už mi nebude k ničemu. Prázdniny začínají, tak čau.